sledujeme společně osudy těch, kterým zasáhlo do života násilí páchané tam, kde čekali, že najdou své zázemí a oporu, totiž doma. Ale si musím něco urobit, musím smysl, lebo ma zabije. Jak se v takové situaci zachovali a kde našli pomoc? Nejen příběhy, ale i slova odborníků nám mohou pomoci k prevenci této společenské nemoci. Ta první velká indicie čehosi, že něco není v tom manželství v pořádku, bylo, když jsem byl poprvé obviněný prostě z bludu. Více v dokumentu Příběhy psané životem. Na Noé Plus v pondělí 15 minut po páté odpolední. Domácí násilí trvá delší dobu a většinou žen nebo těch obětí domácího násilí nám říkají, když se jich ptám, jak dlouho vlastně zažívají tady ty situace, tak je to několik let.